jestli víš, co je to rozpustí. Já říkám povolit na stihlech, a to řekl správně, ano, ty to víš, že ti opustí. Je to tak? Je to tak? Nastavo. Ano, protože víme, o čem je řeč. Ano. Rozpustit koně, to znamená odepnout, popustit na stihle. No. Rozpustil si Neček Švarný. To byl starý hospodář, který koně všecko měl ve ferátě. Jako. U Polášku v Něčicách, to byl hospodář, který měl koně ve ferátě a zoral, svážal, dožínky, všecko. Je to tak bylo, je to tak. A koně to bylo srdíčko jeho. A proto jsme toho těch koně dali teďka. Koně to bylo moje. Když jsem viděl pěknýho koně, tak jsem si za ním ještě utrhl. Ano, tak jak za mladou pěknou babu, že? Musíte trochu aj zaspomínat s humorem, že? Vy jste se trošku pozdě ženil, protože já vím, že byste dlouho vybíral. No. Co o tím řeknete? Já jsem si vybral obstojně. To musí říct každý, protože nemůže svoju paní urazit, že? Nebo neměl by. A kolik máte už roku, stricu? Kolik už máte roku? Můžu se zeptat? 87. Myslím. Tak to je pěkný věk. A kdy jste byl naposledy v kroju? Kdy jste byl naposledy v kroju? Kdy to bylo? Na posledním slováckým roku. Před 4 rokama. A i v průvodě? A i jsem se tam plantal okolo průvodu. A tento rok tam, dojdete se aspoň vás tam dovezu podívat, ne? Bože, to už je dávno. Takový to bylo pěkný a tak to brzo uteklo. A jste jezdívali s koněma na slováckém roku? Jezdívali jste a i s koněma na slováckém? Ano, naposledy jsme jeli s Vaškem Zlámalem, s tím jeho vozem, co udělal. No, ne, já jsem, to na mým vozu jste jel první, na žebřiňáku, já jsem ho udělal. Já vím, ale ten vůz dělal Vašek Zláma. Košiňák dělal. Košiňák, ano. Košiňák dělal Vašek a žebřiňák jsem dělal já. A vy jste jel první na mým voze. Ano. Potom byl až Košiňák. Ano, že zde mě gratuloval, že jsem to udělal. No, když jste nasedal u Jančovky. Taková, já jsem si vzpomněl, že jste šel zepředu, tak jak ti staří sedláci nasedali, vstupl na váhy a přes tu nápravu přehodil přes rozponu nohu, ne? Ale vy jste toho koně chytl levou ruku za ocas. A protože to byly cizí koně, tak jsem se bál, že ten může uhnout ten konec. Já říkám, Václavé, pozor na to nasedání. A vy mě říkáte, a ty nevíš, jak nastupovali nebo sedali staří sedláci. Zaspíváme. To je jenom taková vzpomínka. Všechno tak dávno. Kyjova je jediná, nevelika, ale pěkná. Chlapci se tam scházají, pěsniči si zpívají, to aj jdou po dědině. Chlapci se tam scházají, pěsniči si zpívají, nejlepší jak nedělu, kdy za všetci chlapci zejdu. Se do spodu o sklepu, kodáky si ulejú, potom jdu k Vanošovi. Se do spodu o sklepu, kodáky si ulejú, potom jdu k
Vlanošovi. K Vlanošovi na Veltrinu, k Vlanošovi na Veltrinu. Tam si všetci vypijú, na dránem si svýpijú, že na hody zaverbujú. Tam si všetci vypijú, na dránem si svýpijú, že na hody zaverbujú. Ještě vám to tak, ale tak výborně zpívá. Jsme rádi, že nás pochválí. Ale já bych vám chtěl něco jenom říct, že jsme taky důchodci. Všetci jsme důchodci. Chápejte. Tam je nejmladší věk 60 let, pane Poláš. No jasně. Nejmladší věk. No to tady Milánek. A to je právě to srdíčko. Tady to máme od mládí, od těch 16 roků, furt se jede. A to je důležité. A vy jste nás hlavně naučili ty vaše něčické písničky. Znali jsme, ale nezapomněli tolik, jak jsme se naučili od vás. Za to vám děkujem. Dobré se rozejdem, a děvne se rozejdem, ještě se napijem s Pánem Bohem půjdem. Máme, to je dobrý. Děkujeme Václave. A chtěl jsem vás dneska svést, no. Tak. Až někdy. Opatrujte se. Hlavně zdravíčko a buďte mezi náma. Ano, ale já předčasným, jako víte, já o 2,5 roku spíš, já jsem ještě šohaj švarný.